Americký barber v Praze vychází už 30. listopadu pod značkou Contrast. Craig je barber s dlouholetou tradicí. Jeho rodina se tohoto povolání drží už od roku 1914. Craig se nejdříve učil v dědečkových barbershopech v Kentucky. Poté pracoval ve vlastním podniku v Atlantě. Ale své kořeny se rozhodl zapustit tady v Praze. A o této jeho cestě si budete moci již brzy přečíst. A pozor, knížka nevychází pouze v českém jazyce, ale i v angličtině.